a tohle video bude na přání, já jsem ho slíbila, takže tady je a bude o vlizelínu, bude o výstuhách. Já tady mám nějaké oděvní a pak tady mám některé, které se používají do kabelek, tak o těch promluvím jenom okrajově, protože to není úplně můj obor, i když se tam občas jako odběhnu. Tak, takže vlizelín je výstuha, která se používá do límců, do podsádek, do lék, do manžet. U kabátu se podlepují celé přední díly, pokud se teda bavíme o zimním klasickém kabátu. U sak se podlepují zase podsádky, vlastně to, co nám dělá tu klopu, a ty límce. Podlepují se třeba vchody do kapes a u některých luxusnějších výrobků se třeba podlepují i délky u klasických kalhot, to znamená u klasických dámských nebo pánských kalhot. A já vám tady na pár příkladech ukážu, kam se to tady dává, a až budeme probírat jednotlivé vlizelíny, tak vám zase ukážu, kam který by se měl dávat, nebo podle mě, kam to dávám teda já. To zase nějaký jenom můj osobní názor nebo zkušenost. Tak já tady mám košily. A takže vlizelín se dává do légy, samozřejmě pod dírky, pod knoflíky, do manžet. Pokud ta košile má teda ten pánský rozparek, tak se samozřejmě dává i do toho rozparku a dává se i do límce. Vlastně do téhle části i do téhle části. A když se budeme bavit o kalhotách, tak u kalhot se dává do pásku, já ho tady dávám i sem do kapsy, pak vám ukážu vlastně který. A tady vzadu máme našité kapsy a tohle to je třeba látka s elastanem, ale já to dělám u všech kapes našitých, že to dávám do téhleté hrany. Do téhleté hrany, vlastně kde je ten vchod do té nakládané kapsy, aby se to spevnilo. A do toho pásku já ho dávám tedy do obou dvou částí. Takže tohleto jsou nějaké ukázky a teď se podíváme na nějaké vlizeliny. Já jsem dva typy koupila a pak tady vám ukážu vlizeliny, s kterými pracuju já. S těmi dvěma typy, kterými jsem koupila já, tak s těma nepracuju, jsou to běžně dostupné v obchodech a za mě teda v žádném případě. Ještě vlizeliny jsou tkané a netkané. Takový ty netkané jsou takový ty papírový a jsou v různých gramážích. To znamená, ten vlizelín je různě silný. A podle toho, jak je silný, tak se samozřejmě používá na tu určitou výstuhu, tu určitou část vystužení oděvu. Tak. A já tady mám dva netkané, které jsou vlastně nejběžnější. Tohle je, já potom dám ten černý, tohle je takovej ten papírovej, tohle když se na to, takový ten papírovej, já nevím úplně, jestli tam bude vidět, to lesklý je prostě lepidlo. Na foťáku to vidět, když to dám takhle, tak to asi taky nebude vidět. Jo, takže tohle je vlastně líc, tohle je rub, kde je lepidlo, to lesklý je lepidlo. A na tom fotáku to určitě vidět nebude, ale já když se na to dívám, tak je prostě vidět, že to lepidlo tam občas je a občas není. A to je právě problém u těch vlizelínů, těch papírových. Já ho tady mám nažehlený. Jednak, ta látka prostě strašně stvrdne, což není úplně účelem toho vlizelínu, aby z té látky udělala prkno. Ten vlizelín má spevnit tu část oděvu, ale ta látka by si měla zachovat vlastnosti, které má. To znamená, já když tohle to mám vylepený tímhle tím papírovým vlizelínem, a podívejte se, já to látku takhle vezmu a ona prostě stojí, jo? Což je fakt skvělý. A když tady vezmu, to je i ten druhý, tak ten teda stojí taky. A když vezmu to, který vlastně používám já, tak tohle vám prostě udělá klasická látka. Prostě ona vám nebude, když to přeženu, tak ona vám prostě nebude stát volně v prostoru. Tak, teda ten vlizelín, já ho tam mám nažehlený, nažehla jsem ho takhle na kousek.
A podívejte se, co to dělá. Já ho takhle normálně, úplně krásně, prostě dostanu dolů. To znamená, je to trošku na dvě věci, hlavně to na prd. A nejhorší je takový, tohle ten je ještě relativně, že není tak tlustý, ale takový ty tlustý, když s tím vylepíte podsádku, teď ještě tu podsádku uděláte obrovskou, tak prostě tady na hrudi, když to máte u výstřihu, tak máte prostě krunýř, který je neuvěřitelný. Tak, takže lezení číslo jedna na prd. Druhej, ten je teda lepší. Ten je lepší, to je tenhle, který je, když to dáme takhle proti tomu černému, tak je takhle nařádkovaný. Já doufám, že to tam bude vidět. Tak je to prý vidět. Takže, ten je takhle nařádkovaný a ten už, takhle jak jsou ty řádky, tak on takhle nepruží. Ale takhle, když trošku jako zapéruju proti tomu, tak on takhle trošku pruží. Což už je fajn, třeba na látky, které mají v sobě elastan. Tohle už je fajn a potřebujete tam zachovat tu elastičnost té látky. Třeba když šijete sako, tam už se podlepujou celý ty přední díly, tak tohle je dobrý, protože si ta látka zachová prostě tu pružnost. Nicméně opět jsem ho nažehlila a ten jde dolů hůř, nicméně taky poměrně snadno. Takže takhle. A samozřejmě všechny ty lizeny jsou v bílý a v černý barvě, to jsem ještě neřekla. Jsou teda i v červený, v šedý, už se to dělá ve víc barvách. Pak máme tkaní vlizelíny a to jsou třeba vlizelíny, které doporučuju já. Já mám s nima nejlepší zkušenost, protože právě zachovávají vlastnost těm tkaninám. A používám je teda v různých silách. Zase s ohledem na to, na co to chci a co chci, aby mi ten oděv dělal. To je taky prostě důležitý říct. A ten vypadá takhle. Já ho tady mám v bílém, mám ho teda i v černém, takže ten vypadá takhle. Je to taková pavučinka, já nevím, jestli to bude vidět. Vypadá to trošku jako úplet. A hlavně, opravdu prostě krásně, krásně to pruží. A když to mám takhle nažehlený, tak ono, jasně jak je to nažehlený, tak já tam ani nenajdu. To se opravdu jako, když to takhle úplně jako strhnu, tak to samozřejmě odlepit jde, to jde každej, ale tedle, vidíte, že už to jde opravdu jako stěžka. A i vidíte, že mi tam zůstává to lepidlo. Vidíte to, tady mi zůstává to lepidlo. Tady, když se podívám na jakýkoliv stažený vlizelín, na to teda nebude vidět, ale tam prostě ani když potom přejedu, tam prostě nezůstane nic. Takže samozřejmě kvalitní vlizelín poznáte podle toho, kolik je na něm lepidla. Když je na něm lepidla zase hodně, tak to taky prostě všeho moc škodí. A když je toho málo, tak je to taky prostě. No, každopádně tenhle vlizelín za mě, já ho doporučuji všem, používám ho roky. Od té doby, co jsem ho objevila, tak vlastně nepracuju s ničem jiným. A tenhle teda, tuto kvalitu, vlastně, kterou jsem vám ukazovala, ten bílej, tak opět, on je prostě v různých gramážích, to znamená od této tenké pavučinky až posilnější. A já je používám v podstatě na všechno. Některý používám třeba i na saka, na kabáty, když chci, aby to bylo trošku odlehčený. Používám ho do límců, to si za chvilku si to řekneme. Takže tenhle typ vlizelínů za mě na většinu prostě dámských oděvů. Používám tohle v té silnější variantě, ho třeba právě používám i do pásků na sukně a na kalhoty. V té tenčí variantě třeba do podsádek. Tak. A pak tady mám tenhle vlizelín, to je klasický, vlastně to je rašlovka, tohle asi všichni znají.
A mám to tady zase v černý, v bílý barvě. A to se teda používá do kabátu. Když chcete mít fakt jako hezký kabát, tak celý ty přední díly se podžehlujou, jakoby podlepujou tímhletím vlizelínem. A tato je teda super, protože ty kabáty potom vypadají dobře a dá se i navrstvit. To znamená, pokud to chcete mít v nějaké části toho kabátu, třeba víc spevněné, třeba kolem ramen, tak se to dá navrstvit. Jo, a vylepuje se třeba i rukávová hlavice u rukávu a na to já třeba tato vlizej nepoužívám, na to používám takovou tu pavučinku, kterou jsem vám ukazovala. A pak tady máme ještě jednu věc, na to jste se mě hodně ptali, nebo na to se mě hodně ptali holky, které mají online kurzy, co teda používám do línců. A já to teda ukážu na té košili, protože teď se bavíme se o košilovém línci nebo o stojáčku a bavíme se o téhleté spodní části. O tomhle tom, protože ten límec, ten košilový límec je ze dvou částí, tohle je jedna část, tohle je druhá, na každou část toho límce potřebujeme jiný vlizelín a tenhle tento je teda stojáček, ten límec má stát. A aby vám dobře stál a aby se vám to dobře šilo, tak na to já používám tohleto plátno. Tohle je opravdu tuhý plátno. Je tam to takový jako hodně lesklý. Takže tohle je líc a vlastně to lesklý je rub. Tohle tady je lepidlo. A to je opravdu, podívejte se, to je opravdu hodně pevný plátno a to já právě používám do těch stojáčků, je třeba dobrý do kšiltů, když děláte kšiltovky, ale tohle plátno musíte nažehlit opravdu hodně horkou žehličkou a velkým tlakem, to znamená, pokud máte nějaký třeba nepřírodní materiál, tak tohle úplně není ono, protože abyste ho tam nažehlili, tak pokud ta látka je umělá, tak tu látku spálíte. Je opravdu potřeba žehlit to úplně na nejvyšší teplotu a nechat to vychladnout. To znamená, ten vlizelín se tam nažehlí a je potřeba od toho jít, dokud ta část, ten stojáček, nebo buď ten límec, nebo ten kšilt, nebo na co to používáte, nebude úplně vychladlý, nebude to úplně studený. Protože pokud s tím začnete manipulovat, dokud je to teplý, tak tenhle vlizelín má tendenci se odlepovat. On teda má tendenci se odlepovat, na některých materiálech drží hůř, na některých líp, jako každý vlizelín teda, ale na ty límce prostě v té malé ploše, velkou plochu bych s tím nepodlepovala vůbec. Je prostě úplně super, protože ten límec se podle toho velmi, velmi dobře dělá. Takže tohle, a pak tady mám ještě něco, bez čeho já se teda opravdu neobejdu. A to jsou tyhle ty lepící vlizelinové proužky. Já vám ukážu v šedém, protože v tom šedém proti tomu bílému stolu, jo, takhle je vlastně je bílej a šedej. A tohle já používám, jak jsem vám ukazovala, ty kalhoty, než mám ty kalhoty, tak vlastně tyhle ty proužky já používám právě na vystužení těch vchodů do kapes, to znamená tohodle, vlastně u nakládaných kapes a používám ho taky pod zipy. Pod všechny zipy já dávám vlizelín, takže pod všechny zipy, které všívám, používám vlastně tenhle ten proužek, abych si nemusela střihat prostě proužky z vlizelínu. Jinak takový ty zažehlovací mřížky, samozřejmě vím, že to existuje, ale já to nepoužívám. Já ty délky prostě přišívám v ruce nebo na stroji nebo nějakým jiným způsobem. Se okrajově podíváme právě na výstuhy třeba do kabelek. Já tady mám tři, mám tady Ronofix, Decovil a Klíženku. Ronofix je takhle to vypadá, je to taková jakoby slisovaná hmota, takový tenčí filc, já nevím, jak bych to nazvala. A zase na jedné straně je lepidlo, co se teda používá třeba na boky kabelek, i když teď už se třeba víc používá taková ta pěna. A to vypadá nažehlený takhle.
to opravdu hodně zpevní. I ten Ronofex třeba můžete používat do kšiltu, určitě. Takže takhle to zpevní, krásně drží. To u některých materiálů to dělá takový jakoby bubliny. Takže je třeba lepší na tu kabelku, pokud nechcete úplně, aby vám to dělalo, nejste si jistý, tu výstuhu vyžehlit na tu počívku. Nažehlit na počívku. Pak je tady Decovil. To je ještě silnější vlastně výstuha, která je dobrá na dno kabelek nebo na peněženky. Já ho používám na peněženky. To je taková, to je to trochu jako guma, nevím úplně, jak bych to popsala. Prostě Decovil. A takhle je vlastně, takhle to vypadá v polotovaru na peněženku. A do té peněženky, já vám takhle ukážu, se to používá, je to vlastně ta první vrstva té peněženky. A vlastně je to tohle. Jo, takže takhle. Takže tohle je vlastně z Decovilu vystužený. A on ten Decovil je pevná výstuha, ale furt se krásně tvaruje. A tohle je klíženka. To je takovej tvrdý papír, na kterým je lepidlo. Takže takhle vypadá klíženka. Tu klíženku je dobrý mít takhle smotanou, protože není prostě dobrý, když ji přeložíte, přelomíte. Klíženku já používám na přihrádky do peněženky. Vypadá to takhle. Vlastně na polovině je tak nažehlená takhle ta klíženka. A v té peněžence jsou to vlastně tyhle ty všechny přihrádky, který tam máte. Takže tohle se používá na peněženku, jinak návod na tuto peněženku třeba máte taky na online kurzech, kdybyste chtěli. A, takže tohle jsou vlastně takové ty dekorační mizelíny. A tohle teda k použití asi je všechno. A já vám teda ještě teď ukážu třeba tu košli, když jsme se bavili o tom límci, tak samozřejmě do toho stojáčku, jak jsem si říkala, tam ten stojáček je ze dvou částí. A do té jedné já dávám normální tenčí vlizelín, do té druhé dávám právě to plátno, jak jsem vám ukazovala, to je tahle část, a do téhle části košilového límce já podle materiálu dávám na spodní část pevnější vlizelín a na ten horní límec, to je tahle, buď vlizelín se nedává, anebo se dává taková ta hodně, hodně tenká pavučinka. Ale to zase záleží samozřejmě na tom, jaký ten materiál máte. A ještě jsou vlizelíny, které velmi dobře držejí na prostě malých částech oděvů. A pak samozřejmě, když se podlepujou třeba ty celý dlouhý kabáty a je to velký, ty plochy jsou prostě velký, tak je potřeba mít opravdu kvalitní vlizelín a mít teda trpělivost tím, když to nažehlujete, protože to dlouho trvá a na některých materiálech ty vlizeliny držejí opravdu, opravdu špatně. A pak tam vznikají takové ty vzduchové bubliny a odlepuje se to. Takže s tím je potřeba trošku si vyhrát a pokud třeba kabáty šijete nebo chcete je šít a ten vlizelin by vám to tam dělal, tak to prostě strhněte a kupte si jiný a je potřeba prostě zkusit jiný, který vám bude vyhovovat, protože taky ještě je pravidlo, že pokud vám ten vlizelin drží v malých plochách, tak nemusí držet ve velkých. Když ten vlizelin nažehlujeme, tak ho nažehlujeme tak, že vlastně tou žehličkou poklepáváme a až když tam ten vlizelin je přichycený, až když tam to lepidlo je rozpuštěný, tak tou žehličkou potom můžete přejet. To je další věc a poslední věc, kterou bych k tomu chtěla říct. Ten vlizelin, pokud ho nažehlujete na jakýkoliv materiál, tak se vám může stát, říkám, může se stát, nemusí, že změní tvar vlastně buď té podsádky nebo toho límce, takže i tohle je potřeba si potom zpětně překontrolovat. Pokud třeba dáváte vlizelín
do úpletu pod zip, abyste si to zafixovali, tak je samozřejmě potřeba si změřit, jestli pokud tam dali ten vizelín, máte obě dvě ty strany stejně dlouhé, protože i tam se může stát, že nebudete mít stejně dlouhé, jenom tam se může stát velmi rychle chyba, že si nenaměříte stejný průžek toho vizelínu a samozřejmě ten úplet se na ten vizelín trošku smrskne nebo naopak vytáhne. Takže tohle je snad k vizelínu všechno a já doufám, že jsem na nic nezapomněla. A jako vždycky bych vám chtěla poděkovat za to, že píšete. Chtěla bych vám moc poděkovat za vaše poslední reakce na to video. My jsme dělali tu dětskou mikinu, protože mě to moc potěšilo. A zároveň se chci omluvit, že opravdu velké, já už nemám prostor na všechny otázky odpovídat, protože vás je hrozně moc. Já jsem hrozně vděčná za to, že se ptáte, ale já ten čas prostě nemám. A upřímně řečeno, už jsem to tady říkala mnohokrát, já už takhle trávím u počítače mnoho času a víc času tam prostě trávit nechci. Takže to je moje omluva, pokud prostě neodpovídám hned, protože samozřejmě já chápu, že je pro vás mnohem jednodušší, když něco nevíte, sednout tomu počítači a dát tu otázku. A teď tady řeknu nějakou svoji zkušenost, možná se trošku zase rozkecám. Vlastně mě, když bylo těch 20, nebo jsem začínala šít, tak tohle to nebylo. Tohle prostě nebylo a my jsme se na to museli přijít sami. A věřte mi, že když prostě položíte otázku na jakýkoliv sociální síti, tak za tu dobu, co prostě u toho budete trávit a budete číst všechny názory a budete to zkoušet, tak když si prostě na stejnou dobu sednete k tomu stroji a budete to zkoušet sami za sebe, jakou cestou teda máte jít, tak jednak si tím tříbíte mozek. Jednak ten váš prožitek a vaši zkušenost vám nikdo nikdy nevezme a protože si to budete pamatovat a budete mít radost z toho, že jste na to přišli. Takže a tímhle způsobem jsme to dělali my všichni, protože si nemyslete, že když máme učiliště, že vás tam všechno naučili, to jako vůbec naučí vás tam jako prd prostě. Naučí vás tam základní věci. Ale a hlavně, prostě, když jdete na učňák, když mám 14, tak to máte všechno jako statečně na háku. A takže to potom všechno učíte tím, že si prostě na to přicházíte. Takže zkuste tohleto, zkuste si s tím prostě víc hrát, zkuste si víc věřit. Zkuste si prostě říct, OK, tak já na to přijdu, když to nejde takhle, tak to prostě půjde jinak. A protože na zpracování čehokoliv v tomhle oboru je vždycky víc technologických postupů a to, co platí pro jeden materiál, nemusí fungovat na materiálu jiným. V tomhle je ten obor krásný, že se učíte pořád. Pořád. Já to dělám 36 let a furt neumím všechno a učím se každý den a každý den přicházím na nový a nový věci. A je to prostě skvělý. Je to prostě skvělý. A takže tohle k tomu, proč neodpovídám a nějaký můj poznatek. Samozřejmě já ty vaše otázky čtu všechny komentáře a opravdu na ně odpovím, natočíme na to video, je to v plánu, ale prostě je to v plánu. Takže děkuju za vaši trpělivost se mnou, protože v téhle oblasti to asi není úplně jednoduchý. Takže nebojte se, že na to neodpovím, odpovím. Tak, že chtěla říct něco, nějaký vzkaz, nějaký svůj osobní vzkaz. Pokusím se, aby byl pozitivní. Zastávám názor, že smyslem života je tvoření a každý máme nějaký specifický dar, který tady máme tvořit, protože tvoříme ve stvoření. A pokud vaším snem je šití nebo cokoliv jiného, ať máte jakýkoliv sen, tak si za ním prostě běžte. Pokud je to šití, tak prostě sedněte si k tomu stroji a šijte, protože nevede jiná cesta. Jiná cesta nevede, než prostě si sednete k tomu stroji a budete šít, šít a šít a zkoušet to.
Znova. A to je jediná cesta, která nás v čemkoliv dovede do cíle. Prostě udělat ten první krok a vydat se na to. A je úplně jedno, jestli budete mít šlapací stroj, nebo prostě jestli budete mít stroj za 50 tisíc. Já sama mám ty nejjednodušší, nejobyčejnější stroje. A protože ten stroj tu práci za vás neudělá. To, co za vás udělá tu práci, je vaše touha, vaše vnitřní nastavení, vaše láska, vaše píle a vaše chuť. Tohle je ingredience, z kterých se vaří prostě tato cesta. A spousta z vás mi píše, že jsem precizní, že to obdivujete, ale já jsem na začátku šila úplně stejně jako mnohý z vás, teda jako prase. A říkám to naprosto s veškerou sebereflexí, kterou mám. A na začátku, když mi bylo těch 9, 10, 11, byl jenom ten sen, jenom vlastně obraz, který jsem měla ve svém srdci a obrovskou touhu. A tenkrát před těmi lety by mě vůbec nenapadlo, že někdy dokážu udělat ať to, co vidíte na mě, nebo to, co je tamhle za mnou, vlastně na té paně, mimochodem to je nový kousek. A přesto se to stalo. Prostě, když se na tu cestu vydáme, tak všichni máme v srdci sílu, kterou nám nikdo nemůže vzít. Nikdo, protože to je naše. S tím jsme se narodili, s tím jsme se přišli a jediný, kdo ji může opustit, jsme my sami. Takže nenechme si vzít tu sílu, kterou vládne každý z nás, speciálně v téhle době. A pojďme teda otevřít tu 13. komnatu, který každý má ve svém srdci. Tu komnatu svého talentu, inspirace, kterou tady máme rozvíjet. Tak, to je všechno. Já vám všem děkuju. Děkuju vám moc krát. A mějte krásný tyhle ty dny. A holky, pro Boha, nebojme se ničeho. A pojďme teda tvořit v tomhle stvoření to, co tady máme dělat, co tady máme žít. Mějte se krásně, moc vám děkuju a díky prostě. Mějte se. Uvidíme se.